Vím, že když se na mě podíváte, tak věříte tomu, že jsem i v dětství byl módní ikonou, že jsem měl ty nejstylovější plenky, módní dupačky a dudlík Versace. Ale překvapení, i když jsem si v mládí myslel, že jsem stylový, tak jsem se pletl víc než lidé, kteří věří tomu, že je země placatá. A protože jsem otevřený člověk, prozradím vám, jaké největší módní kiksy jsem udělal. Kiks číslo 1. Kšilt na party. I když jsou kšilty primárně určeny k tomu, aby vám sluníčko nesvítilo do očí, moje generace si z nějakého důvodu myslela, že je hrozně cool nosit kšilty na diskotéku. A ano, dělal jsem to i já. Sice jsem vypadal, že se chystám na golfový turnaj, ale v dané době jsem se cítil jako opravdová hvězda. Kiks číslo 2. Sluneční brýle v noci. Přestože mají v názvu slovo sluneční, tím pádem chrání proti slunci, spousta z nás je nosila i v noci. A jediný důvod, proč to dělat, bylo to, když jste mě potkali na diskotéce, protože já jsem jasná zářící hvězda tanečního parketu. Ale jinak sluneční brýle plus tma se pravděpodobně rovná pád na hubu. Kiks číslo 3. Potítka. Ta určitě znáte, nosí je sportovci, aby si otřeli čela, když podají nějaký náročný výkon. A ano, já jsem na diskotékách podával velmi, velmi oslnivé taneční výkony, ale přesto se dnes stydím za to, že jsem tam nosil potítka a cítil se jako největší borec. A jaké módní kiksy jste udělali v minulosti vy?